Unexamined life is not worth living, Detective. And I've been wondering why I let you aggravate me so. You're a cheat and a liar. A dressed-up strong man playing with expensive toys. World's greatest detective. Ha! And everyone from Gotham to Star City believes it. I cannot abide a fraud detective, a dilettante masquerading amongst his intellectual betters, stealing every last scrap of appreciation, dignity, and respect. Zdar, tady Lordy, vítám vás u své série Batman Arkham Knight a jeho dalšího dílu. A jak tedy vidíte, dneska máme na plánu mise pro hádankáře. Nicméně, já mám tady takový problém, že se obávám. Mně se to tady krape buglo. A to jakože kvalitně. Takže tady ti tupci se prostě nedají. Hej! No. Takže tady očividně nemůžu udělat nic, tady tihleti tupci prostě se rozhodli, že pojedou se mnou. To znamená, já budu muset hodit naprosto jednoduše tvrdý reset. Tak, vypadá to už OK. Jo, už. Bez problému. Welcome, Detective, to the drain I'm going to figuratively and quite possibly literally flush you down. The goal of this aquatic examination could not be simpler, Detective. Lower the water like so. Like so. Before that, however, it's time for a riddle. Riddle me this, Detective. What do bats do when they're at home? Takže, co tu máme? Šoukátka. Careful, detective, or those blades will open up the car like a tin can. You being the expired hunk of stale meat inside. Jo, takže postupně. Šup. Jo. Look at you, detective, hanging there in that hideous machine like a particularly ugly chandelier. Jo, takže jak vidíte, potřebujeme se zbavit té vody postupně. Tam dole je nějaký pak tlačítko. A postupně vždycky každá tahle ta linie nám dá přístup k dalšímu vstupu. To znamená, když já se na to teďka dívám. Jo, dvojka, dobře. Tak. Is it merely incompetence in carrying out said inclination that has kept you alive so long? Ne, dneska prostě jsem žádanej, tyjo, jak... Nechci říct co, prostě dneska mě furt musí někdo volat. No, nic. Dobrý. Pokračujem. Takže, abych teda to dořekl, ty skruže, nebo co to je, postupně používáme tak, že se tady zaháknem a jedem dolů.
Jasně. Where would the satisfaction be in that? You will be your own downfall, detective. I have no doubt. Tam. Jo, tohle to vypadá. Another switch? Why, the water is almost as low as Catwoman's chances of freedom. Why don't you celebrate with my friends? Pič toho! Já chci dát! Výborně! Konečně! Třikrát prostě! I wanted you to destroy the robots. I did. It's all part of my immaculately constructed master plan. So there. Jasný, vztekej se. Já jsem si ještě trošku... No tak, to byl teda nástup. Každopádně, já se potřebuju... Aha. But no, I will beat you fairly. I will let you test yourself against me and laugh as you fall short. To by mělo stačit, abychom se tam dostali. Jo. Dobře. Tak. Jsem rád, že to nejsou závody, protože... Struggling, detective? I'm afraid you're running several minutes behind my projections. A jo, furt se nevykecávej. Toto jeho vykecávání neustájí. This is why my projections were off. I failed to consider both your incompetence and your stupidity as two distinct variables. Apologies, detective. I will recalculate post haste. Barely keeping up to the precise degree my equations predict. Aha. Careful on your way out. You know, the line between perfectly designed riddle and unfair death trap really comes down to user error. Na nic víc se nezmůžeš. Máme Ačko. Koby obrácený, hey Eddie, to znamená... Can't we play a different game? This one's getting old. Here's hoping Eddie hasn't started cheating. Co se nepojde? Oh, the collar performed above specifications. Wonderful. Oh shit. Doufám, že to nebudu muset dělat celý znovu. Uf. Jsem si oddech. Hey Eddie. Takže to je moment. This one's getting old. Já to teda čumím jak. Takhle to zůru nohama, do takže... Do you think he's smart enough, cat? Tahle? Here's hoping Eddie hasn't started cheating. No, uf. Paráda. And they say black cats are bad luck. Another key, well done. Of course, you'll lose all 9 lives in an instant should I push this detonator. No. Another door unlocked.
What a surprise. No, tak. A už doufám teda, že konečně se nebudu muset nikým otravovat, protože prostě dneska ne, dneska není den. Já jsem se ještě snažil předtím, než spustím tuhletu epizodu, udělat ty AR challenge, abych prostě dostal další upgrade pointy a mohl jsem si prostě dát další upgradey a prostě ne. Tam ten jeden, ten úplně první závod, jestli si vzpomínáte v té jedné z prvních epizod, jak jsem ho jel, tak ten musíte dokončit jedno kolo za jednu minutu. Což by nebyl zas tak velký problém. Vy mě nechyběla jedna posraná sekunda. Dressing up your cognitive capabilities, marginally superior as they are to that of the average hoodlum, in the guise of a crusading hero. And oh, how the people swoon. To the orphanage, hero! It's time to rejoin Catwoman for another trial. Opět stejný keci, stejný výsměch, pořád prostě zhazuje, myslí si, že je mistr světa, a se svou inteligencí a my jsme hovno. Ano, co si budeme povídat, byl zavřený Bůh ví jak dlouho a ve speciálním vězení, zavřel ho tam Batman, takže upřímně řečeno ani se moc nemůžeme divit, že? Tak, každopádně... Můžeme pokračovat. Teda absolutně nevím, jak dlouho nahrávám. A převážně jsem rád, dělám to na one. FPS dropy. Proč to padá? No, to už dobrý. Ale moment. Já jsem chtěl toto. Selina is still trapped at the orphanage. Together we'll get her out. Proč si ta hra nemůže zapamatovávat tu linii, po které jdu? Já chápu, že když jdu po hlavní lince, tak OK. A nebo když jdu po lince, kterou musím postupně nacházet. Není problém, já to chápu. Toto? Ne. Víte mi, že mám plný disk. No, ještě si tady po cestě chytneme toho chlápka. Hlavně opatrně. Ať ho neselektrizujem. Tak ten bude vyšlený. Výborně, tak. Riddler, tell me everything. I'm asking nicely. This is all I know. Thanks. Zatím všichni spolupracují, to jsem rád. Do you still see it, Batman? The terror in her eyes as she looked upon your true self. Tak, straněn. There are many like it still to come. Nevím, asi už ho máme na notě. Tak, a jeden. A já nechápu, tyjo, co je? Proč mě padají FPSka? Jako v posledních hrách, v posledních několika těch dílech to tak bylo. OK, dobrý. Ale... To bylo krátkodobý, proč mě to padalo? Teďka tak... Hej! Hej! Tak sakra už. Nic, já to tady znovu stříhnu a mrknu se na nastavení, nevím co s tím je, nevím proč to padá. Jestli mám spuštěný něco na pozadí nebo něco se kontroluje, vydržte. Omlouvám se ještě. Takže, vypl jsem mobil, vypl jsem veškeré komunikační portály, vyrval jsem zvonek ze zdi, tak snad už budu mít chvilku klidu.
Jinak ty FPS dropy pravděpodobně byly způsobeny tím, že mě na pozadí momentálně se stahovala aktualizace grafiky a... Ty vole, zase mě to někdo přesekne. Stahovala se aktualizace grafiky a můj antivir se prostě rozhodl zrovna proskoumávat. I said I'd get you out of here. I know. It's just nothing. Let's get to the next room, okay? Before my head explodes. Tak, dobře. Well, hello again to my favorite comedy double act. I'd just like to say what a novelty it's been constructing riddle chambers for two half-wits instead of one. Why, that's practically a whole wit between you. Dark Knight, when you failed your feline friend and are done mourning over her headless corpse, perhaps we'll do this again with, Robin? Or maybe that prodigal son of yours over in Bloodhaven. Bloodhaven. Can you get up there? The ceiling? Easy. What? Co? To... Aha. Kočka se vším všudy. To mě poser, ty vole. No, tady normálně leze po stropě. Proč ne? Riddle me this. Can a maze still amaze if it doesn't have walls? If it doesn't have walls? Jo. Paráda. A tam bylo, myslím, to krajní, že? Did that hurt, Catwoman? Good. That pain is what stupidity feels like. Stupidity feels like. Teď ona může Elkem. Very stupid when I catch up with you. Takhle a sem. You know, I had to disable a security system like this when I robbed Queen Industry. Never mind. Dopředu, doleva ke zdi, dva dopředu, dva doprava. Dopředu, ke zdi, dva dopředu, doprava. Halfway there. Now for a final twist. Aby to nebylo moc jednoduchý, že? Dopředu tři, tři, tak, tak, jo. Tak, snad, takže, jo. Dopředu tři, co? Takže moment, ona je na tom, jo. Takže o jedno dopředu, o jedno dolů, ke zdi, o jedno dopředu, o jedno sem, ke zdi a tři. Nearly there, Selena. Batman jde skoro ke zdi. Pak sem, ne, skoro ke zdi, sem a sem. Dobře, a teď se aspoň můžu podívat pořádně. A ona teda je teďka kde? Ona je u zdi, před ní jsou tři. U zdi, před ní jsou tři, takže pojde o jeden, o dva, o jeden a je tam. Takže pojde o jeden, o dva, o jeden a je tady. Congratulations! And now your reward! Robot! Ty sráči, jeden zase ne. Tak, fajn. Modří jsou moji. Červení, ne. Zaměřuj se. Pojď. This one's for you, Eddie. Kde je červená, červená, červená. Au. Pojď. Zpět. All yours.
nadárek. Au. To bolelo. Skurvená elektrika. Nabitej duál. Sračku. A poslední dva modrý a... Pojď. Konečně. I suppose you just about earned it. To je dneska epizoda za všechny prachy, fakt. Pink. Zahávu. Seriously, Eddie, how much longer is this going to take? Dobrý, takže pojďme se na upgrady, 5 upgrade pointů, co jsme to chtěli. Tohle to máme. Jo, to určitě. Reload time. Ať to nabijeme rychleji. A tady doufám u toho Vayna jsme dali, jo, tu sabotáž už máme taky. Můžeme tady někde něco dát za jeden. Za jeden point. Tak asi ne, seru na to už. Well, how clever the pair of you must feel. How smug. Husky. Well, I hate to intrude upon this miserable little moment of victory, but I wanted you to be aware you're very unlikely to see one another again. Catwoman, the Batman will fail you, because waiting for him beneath Ranelagh Ferry Terminal is my greatest trial. Batman, are we? Don't let what Riddler said get to you. Eddie is an idiot, but he's an idiot who built a series of underground death traps across the city. And? And I just wanted to say, be safe. This is definitely your mess, and I appreciate you cleaning it up. But just be careful while you do it, okay? No. Myslím, že... Bez komentáře. Dobře. Takže, tohle to máme. Máme to z krku. A teď nás čeká ten největší voser poser, který je možný a finálka. A já jsem si teď ale nevšiml, kolik tam toho je, ale když vlastně ono je to celkem jedno. She's vulnerable, trapped in an abandoned orphanage. That sure spells romance. Ty drž hubu. Ranelagh Ferry Terminal. Zase slyšíte to cvakání? To je prostě jeden z bugů zvukových téhleté hry, to je... Okay, Riddler. This game ends now. To the afterlife to check on Todd. And, well, we got to talking about how you basically murdered us both. She's... No, každopádně už nám nezbývá moc času, takže dáme nějaký vedlejšák. Něco mimo toto. A pro dnešek to už tady ukončíme, já teda vzhledem k tomu, jak jsem to několikrát po sobě zastavoval a zase zapínal, vypínal, jak u blbejch, tak nevím přesně, kde to je. Já nevím přesně, kolik času máme, už taky pojádám tam blbosti, kurva. To je tak, když se prostě člověk na nic nemůže soustředit, jo, tady je ta finálka. To je věž. Vezmeme tady tu vyšetřovačku. I'm going to investigate the body I found overlooking Divinity Churchyard. There's a killer at large. He must be stopped. Jasný, tyjo. Šplhej. Drive. Další dole. To ovládání poslední. Dobou tady těhle těch. Sairaitu.
dostanete svou porci, na všichni se dostane. Gumových projektů máme dost. Free gumový projekty rozdáváme zadarmo. Berte si. Plnou náručí. No, tady je vidět celkově to uvažování Batmana, že i když jsou to záporáci, tak je prostě nechce zabíjet. Proč? Proč taky? Jo, jak jste si všimli, tak tady touhletou likvidačkou postupnou si můžete nabít ty komba, speciální zbraně. A pak máte tu výhodu, že když jdete do nějaké bitvy, máte tu výhodu, že když jdete do nějaké bitvy, tak se můžete... Tady máme další banku? Kolik jsme už té banky udělali? 30%. Tak to vezmem. Rovnou. Vyřízeno. Hop. Jste si všimli, já jsem si ještě nechal ten anime oblek, tak uvidíme, jak dlouho to s ním ještě vydržím. Alright boys, go, go, go! We're gonna be rich even after Harvey takes his cut. Well, both his cuts. My attacks will be covered by the noise of the alarm. No need to be subtle. Máme něco, do čeho můžeme zalézt? Jo. Tam. Akorát si musíme... Kradou, nevadí, pojď, pojď. Nazdárek, kamaráde, překvápko! Honem, vzít to. Připomíná krysa, jak tady má jezdíme. Nazdár! Pojď. To je moc krádež. A tady je další, dobrý. Další monster skok. Vyřízený, další ještě 4. Kde jsou? To zvládne. Pojď bohni. Do prdele! Proč sakra? Nemá problém tam skákat. Can't argue with the coin, Batman. Narvi si tu minci do nějakého otvoru. Jestli nějaký najdeš. A já nechápu tohleto. Proč k sakru má Batman problém skočit po tom zloději, který je od něj 2 metry a normálně nemá problém přeskočit, když je v boji, klidně půlku místnosti nebo celou. No, tak tady musíme jít na rychlost, protože tady to na ticháčka nedáme.
Kde jste někdo? Tady, nazdar. Takže explosive gel. Tak semka. Padni. He's using the floor grates. Take out the grates. Stop the bastard. No, výborně. Co ti vážně povedlo? To nemůžu. Aha, já to teď nemůžu otevřít. Dobrý. Dobrý vědět. Zuš, Maria. No, dobrý, fajn. Kurva, Brucey, chtěl jsem po tobě do prdele, abys... No, dobrý. Brucey, já jsem po tobě chtěl, abys aktivoval ten zasraný shockwave. A ne, abys do prčic. Můžeš přestat se tady srát přes ty zasraný mříže a začít je normálně na férovku mlátit. Všechno, co se hejbe, děkuju. Do háje! You're better off dead, Bat. Just look what happened to us. Tak jo, vezmeme to chytře. Já se prvně se podíváme, jestli vůbec jsem si já blbec nastavil becuj tak, jak jsem chtěl. Ano, výborně. Máme maximálně na mácení i na projektily. Dobrá. Takže. Teď jsem se právě definitivně nasral. Ne, já si prostě řeknu, to bude rychlý, to uděláme potichu, minule to bylo jednoduchý. Bez problémů. To půjde. Naprosto bez problémů. Bude to rychlosti. Pojď sem. Chci fírovku. Víš co, já na vás, víte co, já na vás kašlu. Oni jsou tady totiž rozlezy jak... Nechci říct co. Pojď. Surprise! Okay, men. Every time the bat gets one of you, we're gonna toss the coin. Ted, your family gets their hazard pay while you rot in jail. No, výborně. Výborně. Pojď. Pojď! Výborně. Tak to vyprázdni do mě. No pojď! Teď to skočí! Teď to bez problémů skočí a předtím udělají problémy pitomí 2 metry! No pojďte! Tu máš! Ty vole! Tak tohle je... Jo, proč ne? Kde jsou zbyli? Pojď. Výborně. Teď to skočí, teď to prostě skočí. Vy jedním skokem tady vezme celý schody.
poslední. You're better off dead, Bat. Just look what happened to us. Takže, zvolíme jiný přístup. A i kdyby tato epizoda měla být dvouhodinová, tak v téhle, tuto, loupež překazím. Ještě s tím, můj 13 megabitový upload by to měl zvládnout celkem snadno. Jo, pojď. Tak pojď. Gonna do it, guys. The perfect crime. Batman, ne. Okay, men. Every time the bat gets one of you, we're gonna toss the coin. Ted, your family gets their hazard pay while you hit tail for this chump. We'll tell you why it's your start. Tak to bude třetí. Výborně. Co pak už něco odvezli? Aha. Nazdar, ano, Batman. Halo! Do prčic! Sračí jedni zasraní! Mlať je! Neskákej tam! Vymlať nejdřív tady ty tři, co máš na jedný hromadě! Děkuju! Halo! Co to je? Schov se! Tak nic. Ano, výborně. Ano, nemůžeš jít do káru, to já vím, že nemůžeš jít do káry. Pojď! Okay. Ne! Dolů! Sakra! Můžeš ho smešnout? Výborně, děkuji. Paráda. Ano, vím, že nemůžeš vzít semka Batmobil. Vole, já ho tady ještě budu honit. Tu máš. Tak a ten poslední sráč. Jo, dobrý. Tak jsem opravdu chtěl. Two-Face cut the alarm. I need to be quiet. Good. I'm sick of playing around. Jo, fajn, výborně. He's over here. I can't. To snad není možný toto už. Harvey might feel bad about this Batman, but we'll bring him round. Myslíš, že rukama, Brucey, myslíš, že rukama vykryješ ty kulky? Myslíš, že to půjde? Asi ne! Gentlemen, it's bonus time. You wanna double your pay tonight? It's as easy as this. Kill the Batman! Two-Face cut the alarm. I need to be quiet. This is it. Payback! He ain't winning. Not here, not now. I'm breaking you this time, Batman! Jo. Dobře, takže teďka nekradou. Teďka hlídkujou. Dobře. If looking like bat food is okay, then yeah, I'm okay. We need one of those tanks in here. We need. Já bych potřeboval je ale dostat všechny na nějaké jedno místo. Abych je vykantroval jich na jednu ránu co nejvíc. I'm beating them to death. I dream about killing that freak. Positive mental attitude, my friend. One of the principles of success. One of the what? Think you're taking it down, Bat? No chance. Keep
hiding. You're safer that way. He's too dumb to figure that out. To je zase něco. Jo, ten tu bude šmědit jak kretén, čumět po všech. Jo, jo, proč ne, vykry se. Hele kámo, tady máš jakože... Teď zaboč. Doleva pěkně, běž do tého. Běž do té místnosti. No, ano, hodnej, výborně. Pojď. Teď, doleva pěkně. Dobře. Takže fajn, chceš to potom. Ne, ono mě to nedovolí prostě. Ano. Tak, výborně. Vezmeme to prostě přes ty. Můžeme to prostě brát naprosto jednoduše přes vzduch. Když to nejde. Inteligentně budeme to dělat jako krysy. To je zase mise. Teď nevím, že ne, nekradou. Nikdo další se už asi nepůjde. Ty jo, no, pěkný. Tady jich je... jako sraček. Držubu. Výborně. Byl jeden. Ještě někdo. Výborně. Ještě někde někdo. To jsem zase nechtěl. To... Tohle chceme. Dobrý. Talk to me, guys. You okay? Head freeze the balls off a brass monkey. Ano. Pojď. Ne prostě. Neudělá to s nima nic. Výborně. Tak už je máme pohromadě. I knew you wouldn't let this slide. Remember when I had the principles? Remember when I told Gordon we should arrest you? Said we shouldn't work with vigilantes? You promised me we'd crush crime in Gotham within the year. Was I ever part of the plan? Or was I just a distraction? A pretty boy lawyer the mob could focus all that hate on, while you tore them apart! Last chance. Get out of my way, or I deal with you myself. Děkuji. Konečně, konečně, konečně. Nový koncept art. Já se omlouvám za to, jak jsem se vztekal, jo, protože já tohleto absolutně nechápu. Protože opravdu tohleto, viděli jste, on tam je schopný udělat skok, no prostě odsaď ze spodka, jedním obratem přeskočí celý tyhle ty jezdící schody, nebo co to je zač, vyskočí nahoru, smidlí tam dva, skočí zase zpátky dolů, pak skočí přes půlku dalšího pryč a pak mu dělá problémy, když má před sebou 2 metry od sebe.
Jo, a to už bude finálka, tak kde si, kde i zatkneme to Two Face, takže to už si pak necháme na finální epizodu. Každopádně, já vám velice děkuji za vaše sledování, za vaše odběry, v případě, že se vám moje videa líbí. Sdílejte, lajkujte, komentujte a soutěžní nabídka stále platí. Takže ještě jednou vám moc děkuju a na shledání u této nebo i jiné série se s vámi těší Lordy. Hard Rock Hallelujah!